Dobrý den, Stýnce nad Sázavou. Zdravím vás přímo z městské části Podělusy. Podělusy jsou zajímavé tím, že se nachází v bezprostřední blízkosti řeky Sázavy. Moje jméno je Jarda Dvořák a pomáhám lidem měnit jejich sny o bydlení v realitu. Přátelé, domnívám se, že je nejlepší čas na nákup chaty nebo chalupy. Zrovna jednu takovou navíc se mám. Pojďme se na ní společně podívat. Chata líbila. A co říkáte na místo? Není báječné? Máte zájem o prohlídku? Neváhejte mě kontaktovat. Těším se na vás.